Ahoj, vítejte při tomto videu. Dneska to teda bude haul. Promiňte, že jsem se opozdila, protože byly samý testy a prostě neměla jsem na to čas. A ještě se mi vybily baterky. Takže tohle video je hrozně rychlé a stručný. Takže tyhle hobliny jsou z Borovice, jsou od značky Limara. Mají teda obsah 15 litrů a stály 24 korun. Nevím kolik bez DPH, ale opravdu voní jak borovice. Další mám tady opět od značky Limara hobliny s vůní malin. Mají opět obsah 15 litrů a vůbec nevoní jako maliny, ale spíš voní jako ta borovice. Asi to nějak načuchlo, takže opět 24 korun. A jako poslední tady mám tuhle trubku, nevím od jaký je značky, ale má 6 cm vlastně dílku a nevím kolik hloubku, ale můj křeček se do ní parádně vejde a nezasekává se tam. Všechno, teda trubka ještě stála 40 korun, všechno dohromady stálo 200 ještě s poštovným a s balným a bez to stálo 90. Příště bude nějaký petek nebo nějak tak. Takže ahoj!